Rok 2020 je za námi a nám nezbývá, než si ho shrnout a udělat za ním tlustou černou čáru. A i když jsme se opravdu snažili, tak jsme se tomu covidu bohužel nevyhli. Dámy a pánové, tohle je naše 20. shrnutí roku 2020. Báli jsme se v Česku, že to málo žije, tak nám loni zpříjemnila život pandemie. Stálo nás to 3 ministry a půl bilionu k tomu, s rozestupy na 2 metry poslali nás domů. Vybrali jsme hajzlák, mouku, těstoviny, tím sprošíme křivku klidně do roviny. Při šití roušek měli jsme pohodu, zavřeli nám divadla, školy i hospodu. Tak tě v Česku vítáme, milá karanténo, a kdo za to může, chceme slyšet jméno. Andrej to jediný dokázal vyslovit, na světě jsme ty vole. COVID. A tak doba s covidem v Česku plynula, Vojtěch to nedal, tak přišel Primula. Do hospody v noci nesmíš, to je málo platný, 2 panáky s faltinkem a už tě střídá blatný. Pes už není zvíře, je to parametr, fialový nebo rudý, jak Hamáčku svetr. Honzovi už celkem odzvonila hrana, v krajích mu shořela jeho rodná strana. Přísahal slavně, že ochrání nás v krizi, procenta socanů mezi tím někde mizí. Vláda chtěla ve volbách udělat vítr a za hlas důchodcům dali 5 litr. Minář v tom svůj potenciál vidí, jeho hnutí podpořilo asi 7 lidí. Andrejovi se o tom pravidelně zdává, Havlíček ten místo toho ve 2 ráno stává. Alenka zas hospodaří fakt prakticky, nezkoušejte ale na ní mluvit anglicky. Zkrátka dobře, jedna věc je jistá, naše vláda je jak voda z bečvy čistá. 20 však nebyla jen o politice, událo se toho totiž o poznání více. Řepků v deník se před noc stal brakem. Radši ale ten číst, než jezdit v Česku vlakem. Za to Bohuš Matouš na to šel nápaditě, když si s jedním dítětem zrobil další dítě. Půlka Česka doteď nemá páru, kde mecenáš Kazma zakopal svou káru. A když se vám zdá, že život jde do řiti, co teprv těm strejdům z dokumentu v síti. Ale abych vám tu 20 celou nějak přeložil, ještě že se toho chudák Miloš nedožil. Tak tě v Česku vítáme, milá karanténo, a kdo za to může, chceme slyšet jméno.